Společnost Hultafors nemá jenom malý sekyrky, který byste si mohli připnout k opasku a nosit je všude okolo. Má i větší kamarády, na který budete pyšný. Ahoj všichni, blíží se nám konec natáčecího dne a já jsem si pro vás připravil ještě jednu sekyru, jak jste určitě poznali. Jedná se o sekyru značky Hultafors, protože tyhle sekyry zkrátka splňují všechno to, co od sekyry očekáváte. V tomhle případě nejde o žádnou sekyrku, kterou byste si připli na páse, kterou byste si dali do batohu. Možná můžete, pokud máte dostatečně velký batoh, ale dost silně o tom pochybuju. Tohle je totiž ta pravá štípací sekyra. Hlavice má váhu 1500 gramů, celkem má sekyra 2020 gramů, délka je 750 mm. Co je důležité u každé štípací sekyry, je jak tvar a délka topůrka, tak i právě hlavice. Jak si můžete všimnout, sekyrka má ochranu čepele. Tu velice jednoduše sundáme, samozřejmě ochrana čepele je součástí balení a je vyrobená z pravý kůže. V okamžiku, kdy jsem sundal tu ochranu čepele, jste si mohli všimnout, že ten výbrus je trošičku jiný. Celkově ten tvar té hlavice je trošičku jiný, ale k tomu se dostaneme. Začněme u topůrka. Topůrko, jak jsem říkal, dlouhý 750 mm a na rozdíl od ostatních sekyrek je rovný. Právě kvůli tomu, že se jedná o štípací sekyru, se tady nehodí to ergonomický tvarovaný topůrko. Mnohem lepší je rovný, po kterém vám bude líp sjíždět ruka a díky tomu můžete dát mnohem větší ránu a švih vlastně do toho úderu. Topůrko je příjemně tvarovaný, nikde není hrubý, nikde se nemusím bát, že bych si zadřel třísku, nabízí parádní úchop a cítím, že mám v ruce pořádný materiál. Podobně jako u ostatních sekyrek značky Hultafors, i toto topůrko je vyrobený z amerického bílého ořechu. Proč už jsem říkal, nicméně řeknu to moc rád znova. Americký bílý ořech je nejenom pevný, ale také pružný. Ta pružnost toho dřeva je šíleně důležitá, obzvlášť potom u štípací sekyry, kde očekáváte, že ty nárazy budou opravdu tvrdý. Určitě nechcete, aby vám vibrace z těch nárazů šly do loktů, aby vás potom ty ruce bolely, to fakt ne. Právě proto je dobrý mít pružný dřevo, který dokáže absorbovat co nejvíc z těch vibrací. Topůrko na konci, klasicky díra průvlek, například na kůži, nebo abyste si tam mohli prolít ruku. To, co nás určitě všechny zajímá, je právě ta násada. Jak jsem říkal, násada váha 1500 gramů, což je opravdu velký kus oceli. Ten tvar je trošku jiný, právě kvůli tomu, že je to štípací sekyra. Zde nemůže být klasický konvexní tvar, který mají i ostatní násady. V tomto případě je tvar mírně konvexní, nicméně se rozšiřuje. Díky tomu při záseku do toho dřeva to dřevo má mnohem větší tendenci se rozskočit. Jelikož je to Hultafors, tak samozřejmě pravá švédská ocel, žádný bláto, který byste museli furt ostřit, to by mě fakt nebavilo. Ta ocel je opravdu skvělá. Díky tomu, že je tvářena ručně pomocí standardních a tradičních technologií, je ten materiál opravdu hutný, pevný a tvrdý. Zároveň má hlavice takovou krásnou patinu, která vznikla právě tím ručním tvářením. Já vám pak udělám detail přímo na tu hlavici, abyste věděli, o čem mluvím. Nicméně je to opravdu paráda. Když se na to koukáte, tak máte pocit, že držíte v ruce něco, co někdo vyráběl secem, což je pro mě důležitý. Co si osobně myslím o sekyře? Velice dobrý kvalitní úchop, parádní hlavice. Věřím, že právě ten tvar té hlavice v kombinaci s tím úchopem, který zaručí pořádný švih, dokáže rozlomit i pořádný kulon dřeva. A co jiného bychom taky od štípací sekyry chtěli, že? Na závěr dodám dvě důležité informace. Název sekyry Hult je odvozený od oblasti Hultsbruk, kde vlastně vznikají všechny tyhle skvělé sekyry a kde ta kovařina má svůj původ. Za druhé, výrobci té sekyry jsou si tak jistí kvalitou všech komponent, celého toho zpracování, že vám na sekyru dávají doživotní záruku. Myslím si, že neexistuje už větší důkaz toho, že to někdo se svým výrobkem myslí vážně. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám video líbilo. Dejte nám like, odebírejte nás, ať vám neutečou žádný důležitý videa. Zároveň nám dole zanechte komentář, pokud vás něco zajímá nebo pokud vám ve videu něco chybělo. Co udělám já pro vás? Do popisu videa vám dám odkaz na produkt, abyste se mohli podívat k nám na stránky. Zároveň nezůstaňte jenom u té sekyry, probrouzděte to s křížem, krážem, skrz na skrz, jak se říká. Najdete tam mnoho skvělých věcí, vybavení, oblečení, nožů a dalších prvků, které můžete hledat. Já se s vámi loučím, děkuji za pozornost a mějte se krásně. Ahoj.